Dobré odpoledne, vážení posluchači a diváci. Je to již kolikáté pokračování mých úvah, kdy postupně sleduji situaci v České republice, komentuji, jak se zhoršuje, a snažím se vystopovat cesty, kterými se snaží udávat tón jak levice, tak pravice, a každá tvrdí, jakým způsobem se dostat z této přetěžké situace. Především, když si srovnám situaci, která byla na podzim a která je teď v únoru, tak si vzpomínám, jak jsem citoval, že u nás v Praze není ještě situace až tak zlá, že pokud někdo jde v tramvaji, jde po Václavském náměstí, podívá se do kaváren, takže tam vidí stále ještě usměvavé lidi, dobře oblečené lidi, lidi dobře naložené a podobně. Pokud si vzpomínám, tak tehdy, řekněme v říjnu, v listopadu, měla Občanská demokratická strana v Praze svoji baštu až téměř z 50% voličů. Stačí několik měsíců a situace je úplně jiná. Pořád ještě, když se podíváme do některých kaváren, vidíme tam mladé lidi, zejména kolem 25-30 let, ale někdy i starší, dobře situované, jak tam popíjejí svoji kávu, popíjejí svůj drink, popíjejí pivo, dávají si večeři a dobře se baví. Minule jsem přirovnal tuto situaci k Titaniku, že ještě těsně před potopením vlastně tam na té palubě lidé tančili. Ono je to konec konců tak vždycky, protože vždycky se mezi námi ve společnosti najdou lidé, na které ta situace nepůsobí až tak přímo. Ale když se podíváme trošku z větší výšky, tak vidíme, že na všech stranách před volbami se alarmuje. A snad nejhůř je na tom opravdu pravice, protože dneska už celé nepokrytě, když se podívám na projevy Mirka Topolánka a jiných členů ODS v televizi, tak je naprosto jasné, že ti lidé vůbec neví, nejen která bije, nejen neví, jak dlouho ta která bude být, ale vůbec neví, jak z toho. V minulém pokračování jsem vám ukázal, jak starý pan Baťa ve 30. letech prohlásil, že není nic nebezpečnějšího pro něj jako pro podnikatele, než milion nezaměstnaných v České republice. Je-li v České republice milion nezaměstnaných, pak on nemá komu prodávat. A že pan Baťa patřil k největším podnikatelům v České republice a nepodařilo se mu nějakým způsobem krizi ani zastavit, ani omezit. A s tím souvisí moje dnešní úvaha. ODS, která se snaží teď nám sugerovat, jak je potřeba šetřit, vrhá na nás všechnu tu tíhu, kterou ona napáchala, si vůbec ani v nejmenším nechce připustit, že všechno tohleto začalo v roce 89 známým okřídleným tvrzením pana prezidenta, že je třeba zhasnout a nedívat se na to, kam mizí majetky. Prosím vás, tady vznikla ta pražíla toho, v čem se potácíme dneska my. Rozkradení majetku, které přivodila ODS, předtím to samozřejmě bylo Občanské fórum, předtím to samozřejmě byly diletantské snahy našich disidentů. Takže tohleto všechno i tady tvoří základ. Já pochopitelně, tím, že mám kvalifikaci, tím, že se vyznám v tom, jak se v kapitalismu žije, tak ani dneska netrpím vysloveně nouzí. Ale dá mi to nesmírnou práci, abych udržel životní úroveň, abych i okolo sebe šířil dobrou náladu, protože člověk sám nemůže bojovat s krizí. A jsem velice rozhořčen tím, že já vím, jak se z krize dostat, a rozhodně to není šetření. A rozhodně to nejsou návrhy, které nám přináší pravice.
Já vím, že co si pravice napáchala, to musí taky sama unést, až bude odcházet do propadliště dějin a hněv obyvatelstva, který neustále roste. Ta zoufalost z toho, že dneska už i blázniví novináři, kteří oslavovali a jsou ochotní oslavovat kapitalismus až snad za hrob, vidí, že jejich rodiče, prarodiče upadají doslova a do písmene do bídy.